Drsný Rambo, drsná pomsta. I v pátém díle akční série svou roli sehraje puška a nástražné pasti. Rambo se snaží vyhnat běsy zabijácké minulosti skrze poklidný život na ranči v Arizoně, jenže obyčejné dny se promění v opětovný svět zabíjení. Snímek, který měl původně režírovat samotný Stallone, se odehrává převážně v Mexiku a právě za jeho hranice se i přes výstrahy vydává dcera Rambova dávného přítele. Místní mafie, specializovaná na únos dívek nucené k prostituci, bude mít ale pro tentokrát smůlu. Boj s vlastní minulostí i atmosféra snímku se tváří jako důstojné rozloučení Stallona s rolí, která se stala symbolem akčního žánru. Tohle byl můj poslední záběr v Rambovi 5. Byla to úžasná zkušenost. Hrál jsem to od roku 1980 a nikdo ho nechtěl vlastně hrát. Byl jsem asi až 11. volba producentů. Lidé se na ten projekt na Ramba dívali skoro jako na prokletí, já v tom ale viděl příležitost. V tomhle díle Rambo konečně najde, co si zaslouží. Lásku, mír a rodinu. Tak co myslíte, zůstane Rambo naživu, i když bude poslední krev prolita? To napoví premiéra filmu v našich kinech už 19. září. Barbara Kirchnerová, Televize Prima.